Podívejte se, jak to vypadá. To si děláš, prdel. Natural. Natural efekt. Kdo to je? To vypadá jak nějaká elfka. Jako podle mě je to extrém. Co si děláš, piču? Tak to je masakr. Natural jak cipne asi, ty vole. Mhm. Pěkně. Počkej, dáš mi to? Já si chci taky vyfotit. Prcatelná, not gonna lie. Jo, akorát, že s touhle holkou se sejdeš a bude to v realitě úplně někdo jiný, no. Já jsem nic neřekl. Ty jsi dneska na fest, hledám přítele. Zháním extrémně atraktivního muže, stačí, když nebude dement. Já jsem to tak nemyslel. Jo, to už jsme dneska párkrát slyšeli.